pánové, milé děti, dovolte mi, abych vás opět přivítal v další sezóně Chrudimských hudebních pátků. A myslím si, že to bude velice zajímavý a vlastně netradiční koncert s tím obsazením, protože možná, že nástroj akordeon si mnozí představí třeba spíš do jiného stylu hudby, ale vlastně v poslední době a vlastně celé to 20. století se neslo ve znamení jakéhosi takového otevření těch nových možností. A právě tento nástroj se hrál i v oblasti klasické hudby dost významnou roli a dnes má své bytné koncertní postavení tak jako ostatní nástroje. Byť tomu třeba dříve tak nebylo. A já bych vás chtěl pozvat na samozřejmě další koncerty z našeho abonentního cyklu. Nyní po tomto koncertě bude taková delší proluka a je to z toho důvodu, že jsme v průběhu plesové sezóny a ty termíny tady v tom sále víceméně páteční určitě, ale i jiné bývají obsazené. No a taky budou jarní prázdniny a pololetní prázdniny. Takže až to všechno přečkáme, tak se už ocitneme na prahu jara. A další koncert tedy bude 18. března zde a vystoupí na něm zase studenti Pardubické konzervatoře a letošní taky její absolventi. A mezi nimi zde zahraje v první polovině Šostakovičův druhý klavírní koncert. Klavíristka Barbora Hamáčková, která mimo jiné je absolventkou Chrudimské základní umělecké školy. A druhá půlka pak bude věnovaná skladateli Zdeňku Fibichovi. Od jehož narození a úmrtí uplyne zase kulaté jubileum v tomto roce. A tak si ho připomeneme a vy víte dobře, že tento významný autor má hluboký, nebo měl hluboký vztah k Chrudimi, že zde vlastně svým způsobem začínal a tak doufám, že se mi podaří uskutečnit to, co jsem slíbil a tento sál bude nést od toho data, když to dobře všechno se podaří a projde to těmi politickými městskými orgány, tak, že by tento sál nesl jeho jméno, tak uvidíme, nechám se překvapit. V tuto chvíli bych vám chtěl poděkovat za pozornost a přeji vám, aby tento rok 2020 byl pro vás úspěšný, přeji vám hodně zdraví a také, aby byl naplněn co možná nejkrásnější Bohu. Děkuji za pozornost. Tak naše duo působí od roku 2013, poznali jsme se na půdě Pražské konzervatoře a už od té doby jsme sjezdili mnoho soutěží, mezinárodních koncertů a spousta turné a koncertních vlastně zkušeností. Začala bych tím, že máme mnoho prvních cen a jiných prvenství ze soutěží například v Petrohradě v Rusku, v chorvatské Pule nebo i na domácích soutěžích v Praze. No a za svůj největší úspěch považujeme koncert v rámci festivalu Pražské jaro, což bylo v roce 2018. No a nemálo si také ceníme vlastně turné po Číně a Finsku. Jak jsme se vůbec dostali? Já jsem se narodila v Havířově, ale relativně brzo jsme se přestěhovali do Prahy, kde jsem začala chodit na uše Lounských. A vlastně jsem se dostala k hudbě přes zpívání, protože jsem si vždycky chtěla, no chtěla jsem být zpěvačkou, zpívala jsem si s rádiem, tak mě rodiče přivedli do Zušky a tam mě doporučili, že by bylo dobré si vzít k tomu nástroj a tak jsem si vybrala klavír. No a už jsem se ho nezbavila. Asi už ani nezbavím. Vy jste už není vypočila z té hudné tradice, nebo vás nikdo nehrál? No, my jsme takový, nebo oni jsou teda takový hudbou nepolíbení, což má výhody i nevýhody teda, ale... Market to má jinak. Ano, tam je to pravý opak. Takže je to u vás, vy jste tady začala hrát jako miminko. Ano, dalo by se to tak říct. Já pocházím z Havlíčkova Brodu a moje maminka je učitelka akordeonu na zdejší základní umělecké škole.
A ona právě vlastně už se mnou trávila takové ty začátky, kde já jsem byla roční nebo dvouroční miminko, byla jsem v postýlce a ona na mateřské dovolené učila právě doma své žáky, takže já už jsem od té doby poslouchala akordeon a pak ve 4 nebo 5 letech už jsem si zkoušela první písničky a pak jsem začala hrát pravidelně. Jak jste se dostala do Dánska? Do Dánska jsem se dostala, takže se vlastně známe s mojí současnou profesorkou díky různým kurzům a soutěžím v Čechách. A ona totiž hraje s českou houslistkou Martou Líbalovou, takže je velmi úzce spjatá s touto republikou, takže jsme se poznali. Bude to takový myšmaš hudební. Zahrajeme ryze klasické skladby, jako třeba Franka, Preludium, fugu a variace, což je takové klasické dílo, a až k takovému jazzovo-popové tématice polského současného mladého skladatele. Takže to bude taková různorodá. A nebude chybět ani argentinské tango, no. Takže to bude průřez vším. Už jste chodím někdy byli. Ne, je to premiéra pro mě. Já už jsem tady byla, já mám přítele s Chrudimi, takže je to dobrá náhoda vlastně. Bude dneska na koncertě. Ano. Thank you.
Thank you.